Kdybych tušil, že v tom čtvrtým, pátým kole prohrávám, tak jsem tam vletěl a klidně se nechám nokautovat. ale odejdu ze ctí. Přijímá se ti špatně, že je šampion? Já svoje fanoušky sice miluju, ale asi najdu jako jinou formu, jinou cestu. Hodně se pak řešilo že zápas číslo tři. Je to pro tebe vůbec otázka? Jako co to se mnou je? Já se lípu v líně, okopávám kitky, -kit, ty vole, protože nevím, co ze se sebou. Každá jízda jednou končí a tohle byla, tohle byla velká jízda. Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. Vítám vás u dalšího dílu Fightcastu One. Dílu, na který se poměrně dost čeká, protože nabídne první vyjádření uh, bojovníka, na kterého se teď soustředí velká pozornost. Je to bojovník, se kterým já často dělal takzvané živáky, dělal jsem je za značku eSport.cz, respektive Deník Sport, to už nebude. A to protože já tedy na eSportu končím, ale určitě asi občas nějaký ten živák uděláme dál a když budete mou práci sledovat dál, tak věřím, že to bude prima. Tak tohle jik na úvod, ahoj Carlosi, zdraví Děkuji za pozvání. Já ti děkuji za to, že jsi vlastně opravdu posečkal s nějakým větším vyjádřením po zápase s Patrikem Kinslem až na naše teď natáčení. A ono to je možná dobře, že člověk nechal vychladnout trošku ty emoce a teďka už bude mluvit s malinko střízlivějším nadhledem a se střízlivější hlavou. No já jsem slyšel od plno lidí vlastně, že to byl od tebe dobrý tah se odmlčet, že vlastně to nikdo nečekal a, a čekalo se všechno možný a najednou vemola prostě mlčí. Tak to bylo... No tak ne, mlčí, no, co, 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 co k tomu říct, co k tomu dodat. Chtěl jsem si to nechat tak nějak uh, všechno pro jí hlavou, všechno pro a proti a jsem si jistý, že tady máš tady určitě od fanoušků i hejterů spoustu dotazů, tak pojďme na ně, pojďme zodpovědět mm -hmm. to, co lidi, to, co lidi zajímá, to, co se mě momentálně honí hlavou, to, co mě v budoucnu čeká, to, co už mě nečeká uh, a tak dále. No tak ano, to je pravda, otázek chodilo hodně a já začnu tou, která zajímala vlastně všechny. Když jsme tady teď přišli, tak jsme si podávali ruku a to je to gesto, které všichni řeší. Proč nebylo na konci tvého zápasu s Patrikem Kinslem? To opravdu je téma, které o tom se píšou články, aniž by se ty k tomu mohl vyjádřit. Tak můžeš k tomu něco ty říct? Tak to, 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 asi byla, to, to asi byla velká, velká chyba, protože uh, tu ruku jsem mu samozřejmě měl podat už jenom z toho důvodu, že jsem věděl, že tohle lidi budou řešit a že on to bude řešit a že se k tomu bude vracet. Tak abych si tohle všechno ušetřil, tak to se mělo stát, ale ono v takhle vyhypovaném zápase a v, ta, v, v takovém pozápasovém tranzu a zároveň pro mě šoku. Hmm. Uh, to, to, bylo poslední, to poslední, na, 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 co, jsem, myslel. To, to předcházím asi otázku, na kterou se mě budeš stát potom, ale já jsem, mě, na, mě samozřejmě každá prohra strašně mrzí, ale nejvíc mě na té prohře mrzelo to, a zároveň to pro mě bylo jako takový emočně největší věc, co jsem od kterého jako dostal, já s ním mám 15 let a oni po 15 letech poprvé se mě omluvili, jako jak osobně, tak veřejně. Tvoji trenéři z Anglie, můžeš říct jména? Alexis a Paul se mě vlastně omluvili, což, což, což se mě nikdy, nikdy nestalo, já jsem, já jsem to ani nečekal, já jsem totiž zápasil a asi dobře je, chápu, že, že, že ten sport se mění, já už jsem dinosaurus, já jsem to přes, přes 30, <laughs> jak jsem říkal homostrovis, přes 30 let, ale já jsem tlačil a já jsem ten zápas prohrál a já jsem to jako fakt nečekal. A ani moji trenéři to nečekali. A to mě na to mrzí nejvíc. Ne ta prohra, ale to, že lidi, co mě znají, já, já vím, že hejteři to možná neuvěří, ale lidi, co mě znají, tak vědějí, že, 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 jsem se cestář. Že, bych, že kdybych věděl, nebo kdybych tušil, že v tom čtvrtém, pátém kole prohrávám, tak jsem tam vletěl a klidně se nechám nokautovat, ale odejdu ze ctí, ujdu tam a urvu to za každou cenu. Prostě nechám tam víc, než jsem měl, ale já já jsem po čtvrtém kole seděl a ten ze mnou přijde, vedeš 4 -0 na body, odkontroluj to, pohlídej si to, nikam nespěchej, máme ten pás doma. V podstatě jsem si říkal, vím, že to byl hodně nudný zápas, to jsem slyšel i ty reakce, ale jsem si říkal, že to je zápas jako s Marpem, prostě já jsem sem přišel vyhrát, dělám ho sice nudný, tlačím, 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 a já jsem si fakt myslel, že jsem 4 kola na body a potom se ohlásili, že on to vyhrál a ještě tímhletím skórem, jako to je úplně jako mimo místo. Pěnula nula na boli, tak to pro mě byl takový šok, že jsem ani jsem jako nebyl naštvaný na patrika Kinsala, ten za to nemůže, nebo na někoho, říkal jsem si sám na sebe, za prvé, co to ty rozhočí dělají, a za druhé sám na sebe, je to moje vina, 100% moje vina, neměl jsem to nechávat na rozhočích, měl jsem ho ukončit, tak jak jsem říkal, ale nemusel bych tohle to řešit. Že jsem se prostě, pro mě to byla taková rána, že jsem se sebral a odešel jsem a a, a, a nehleděl jsem na, na, na žádný rozhovory s Ondrou a, a zapomněl jsem mu podat ruku a, a tak dále. A mohl jsem si ušetřit všechny, všechny tyhle ty keci. To, to by mě asi nezabilo. Takže, takže asi to byla chyba, ale už se to stalo. No tak, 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 tak co? Já si myslím, že Patrik co by o moje podání ruky stejně jako nestál, když na to přijde. Ale, ale měl, jsem, měl jsem to udělat, ale v tom, v tom šoku, kdy můj trenér to nechápal, já jsem to nechápal, až teďka jsme si potom na to sedli a rozebrali jsme to za den a myslím, že ty nový, podle starých pravidel bych vyhrál. Jednoznačně. Já jsem vyvytvářel zápas, já jsem vyvíjel tlak tak Frár měl prdel na kleci 25 minut. Měl tam Vypadalo to, s... jak když ho chceš propasovat. Přesně tak. A, a on neměl nic na to, aby mě otočil, nebo aby odešel, strajkoval. Já jsem, já, já jsem to v tu chvíli prostě nepochopil a asi jsem to neustál a proto jsem odešel a proto jsem, proto jsem mu tu ruku, tu ruku nepodal. dál bych to asi... A, Dobře, asi, já to, jeden děl, z dotazů, který děl. mi přišel, mi uh, připravil vlastně tady, máj, on že, uh, říkali... A co kdyby ti trenéři řekli, že prohráváš? Co by se teda stalo? Jak říkám, do toho pátého kola bych vletěl, uh, jak prase do kukuřice, jak říkal Ondra o a nechal bych tam všechno za cenu toho, že udělám. Já jsem se snažil neudělat chybu, neriskovat, mm -hmm. vyhrávat, bodovat a neriskovat, neudělat chybu. To samý, co dělal Patrik, on stál na platí, on ne nechtěl udělat chybu ale do toho pátého kola bych vletěl, možná už do, kdybych viděl, že po třetím do čtvrtého kola jsem, jsem, měl dost, všichni jste viděli, že jsem měl fízu jako tlačit někoho na platí o kol, to je velice, velice náročná disciplína a vletěl bych tam jak prase prostě do kukuřice a udělal bych, jak, jak, jak říká Andra a udělal bych prostě cokoliv i za cenu toho, že, že prohraju před limitem, není to jedno, prohra je prohra prostě, jestli na body nebo na to se nikdo neptá. Všichni se ptají na to, jestli jsem vyhrál nebo prohrál. A tím, že jsem tuto informaci neměl, tak tak to určitě ten zápas ovlivnilo a potom i moje chování po zápase a moje rozhodnutí a, a, tak dále. Ty jsi nebyl na tiskovce, ale to se vysvětlo, protože ty jsi musel na vyšetření. Mě, mě doktoři, mě doktoři poslali, uh, poslali, na vyšetření a já jsem si myslel, že to bude. Myslel jsem si, že, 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 to bude na 10 minut vyšetření, že se vrátím, že se stihnu vrátit na tu tiskovku. Měl jsem to v plánu jako za tylou, taky jsem přišel pozdě, ale přišel jsem, ale bohužel jsem to nestihl. Bohužel jsem v té nemocnici byl třeba do pěti do rána. A myslel hmm. jsem si, že to je jenom banální jako vyšetření, že dělali mi různý CT. a tak dále, a, a, a rozkapávali mi to, a, a bylo to teda nadíl, než, ne, než jsem si myslel. Mm. No je pravda, že ty. Uh, zhruba od toho čtvrtého kola si vypadal pro laického diváka děsivě a, a no, o, o, otekl a tak, ale, si, je, o, je to, ale, já, vím, ale... Je to náš každodenní chleba, ale... <laughs> každodenní to zase... Sice to, no tak do, do obliče dostáváme, dostáváme každý den a to, to, akorát, že prostě ve větších rukavicích to tolik neotíká při zápase v těch malých rukavicích to o, oteče, ale děláme, děláme to každý den, každý den uh, nebyly to nějaký rány, které by mi jako ubližovaly, nebo boleli, proto bych je asi jinak bránil, prostě jsem je žral přes ten tlak, ale nenávidíme to, ale nemůžeme bez toho žít. Tak to, ta, ta, tak to prostě pro někoho možná des, děsivě, ale pro mě, pro mě normální věc, takhle, takhle warrior prostě po boji někde vypadá. A můžeš přiblížit lidem vlastně co ty si proto je zaproje? Ano, říkáš, že jsi se nebránil. Mně přišlo, že si se skoro nechával mládit, aby jsi ukázal to, kolik vydržit, Nebo proč, proč se víc nevěr? Protože to byly tak malý, tak malý údery, který, který nebolej. Akorát, když to je hodně, tak se to nasčítá. Ono, ono to jako, jako nebolí. Já jsem ho držel, tlačil, dominoval, aby nemohl. Já jsem nechtěl, aby on ode mě odešel, aby měl tu dlouhou tu knockoutovou ránu. Tyhle ty, tyhle ty dňukance, to, můžete, to můžete dělat jako, jako celý den. To, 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 to prostě nebolelo, to nebyl žádný jako úder a samozřejmě, že Paty Kincel je dobrý striker a kdyby ode mě byl na dva, na tři kroky, tak, tak by ten úder byl úplně jiný s jinou razancí, než když má prdel na pletivu, Takže, Takže proto jsem ty údery neřešil. Samozřejmě, že úder jeho, jeho pravačkou na dálku když byste mu dali ten prostor, tak by, by bylo úplně jinak. A ten prostor mu dal třeba Lahore a dopadl, jak dopadl. Já jsem mu ten prostor nedával, já jsem mu furt zavíral. A, a je vidět, že, že Kincel se prostě umí, umí trefit. Ukázal to ukázal to na Lahorem. Takže já jsem mu ten prostor prostě nechtěl dát a taky jsem mu ho nedal. Bohužel jsem si myslel, že vyhrávám zápas. No. Pro, ano, lidi se právě tam uh, i ptali. Že to vypadalo, že nemáš plán B, jako proč si vlastně nezměnil tu, tu strategii, ale fakticky jenom proto, že jsi byl přesvědčený bodování a... a Přesně tato. tak, tam nebylo. Je, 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 já jsem byl přesvědčený, že vyhrávám stejně, jako jsem tlačil marpa do rohu a ten zápas jsem vyhrál a byl to nudný, nebyl to atraktivní zápas, tak jsem si říkal, hele, tohle sice bude nudný, nebude, nebude, ale já jsem to ani nesliboval, já jsem říkal, že to bude jak, před zápasem, že to a bude a moje. Sliboval si, že by ten tvůj gol pro tento zápas byl. můj ho ukončit, ale říkal jsem, když se mě lidi ptají, jak bude vypadat tenhle ten zápas? Říkám, vzpomeňte na moje slova, říkal jsem to v každém rozhovoru, no. bude velice podobný tomu prvnímu. To je pravda. Velice pr podobný tomu prvnímu. Moje dominance, můj tlak, moje vyvíjení a jeho čekání na, na, na tu chybu. No a to jsem se snažil dělat. Takže já jsem dopředu hlásil, že bude nudný. Takže během toho zápasu to, to že byl ten zápas nudný, to jsem prostě bral jako takový nutný zloho porazit. Bohužel se, bohužel se mě to nepovedlo. A, a tak no. Přijímá se ti špatně, že je šampion? Hole, ne, nepřijímá se mě to vůbec špatně, a protože jsem ho neukončil a já věřím v takový starý dobrý heslo, pokud pokud chcete šampiona porazit, tak ho musíte ukončit, nesmíte to nechat na rozočích a mně se to nepovedlo, takže teďka je právoplatný šampion, prostě si to pohlídal, nenechal mě, nenechal mě ho ukončit a tak to je, tak to je. Mm -hmm. Přijímá se mě špatně, přijímá se mě špatně to, že že prostě stárnu a že ty, že ty, že, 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 že ty mladí zobáci, kteří jsem dřív s porážel, už nejsem, nejsem schopný porazit a dominovat. A to, to, to se mě, mě vtímá špatně a možná mi to, možná mi to něco naznačuje. No, o tom se pobavíme. Možná, možná moje tělo mi něco, něco říká. O tom se teda pobavíme. No, ale pobavíme. Nakonec. Ale jednu věc řeknu ještě, protože rozhodčí to už řekl, Uh, zajímavou věc, on uh, řekl, že bylo vidět, že Patrik tam jde vyhrát, a bylo vidět na tobě, že bys uh, byl schopen tam zemřít. Proto říkám, že mě strašně mrzí, že jsem nevěděl v tom pátém kole, že prohrávám. To byste teprve věděli, jak moc jsem byl odhodlaný tam zemřít. To by to páté kolo vypadalo úplně jinak. A to nejsou jako nějaké řeči teďka po tak to je. Já jsem, já jsem, tam do toho šel se vším, se vším, co jsem měl, já jsem tam nechal 25 minut tvrdé práce, odešel jsem, do, fakt, bych tam, fakt bych tam nechal všechno. A mrzí mě, že jsem akorát nedostal tu šanci, že, že prostě, že, že si to jako nějak nesedlo, že jsme to s týmem nepřehodnotili nebo nevyhodnotili tak, jak to bylo. No. Uh, tohle to ch chápu a ještě jedna věc, ty vím, že jsi udělal jednu chytrou věc, než byl ten zápas a držíš se jí doteď, že si vlastně vypnul sociální sítě. Necháváš je zpravovat, ale sám už tam vlastně de facto nejsi. Asi i díky tomu se vyvaroval nějakým těm reakcím a hejtům a, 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 reakcím na tvůj zápas, nebo si něco zaznamenal? Hele, snažil jsem se nezaznamenávat, zaznamenal jsem jenom, když mě to, nějaký s proměnutím v vozovkách pitomec z mého okolí přeposlal a mm -hmm. já jsem vždycky všem říkal, neposílejte mi to, z nějakého důvodu jsem si ty sociální sítě vypnul a chci se od tohohle oprostit a, začala začalo toho být moc a začalo se o mě psát, že, že dostanu tři roky za to, že doma chovám tygry a takovýhle nesmysly a, a bláboli a už, už se to prostě nedalo číst a mm. bylo mě jako fajn a i po tom zápase jsem to tak nechal. Mě, já svoje fanoušky sice miluju, ale ale asi najdu jako jinou, jinou formu, jinou cestu, Kontaktu s nima, než, než jenom prostě přes ty sociální uh, sítě, je tam strašně moc hmm. moc hejterů. Uh, budu pořádat víc, víc teďka setkání, budeme jezdit po nemocnicích, budeme, budeme dělat základní školy, různé semináře a, a, a tak dále. střední, střední školy. A, a to je taková ta přímá komunikace většinou s fanouškama, že, že, že ty hejteři, uh, když mě teda nemají rádi, tak si třeba nebudou obětovávat ten čas, že, že tam nepřijdou. Ale těch pět steřin pět na, na Facebooku najdou a píšou tam píšou tam Hrozný, hrozný nesmysly, a urážejí třeba moji ženu a rodinu a to. A je to něco, co nepotřebuju, nepotřebuju číst, a je mě, je, je mě bez toho lípnu. Je Jasné, že na životě nikdo asi přijde a de kde to, co dokáže napsat anonymně na Instagramu. Nicméně, psalo se taky, že ve si prošel uličkou Hamby když ten zápas skončil nebo ten turnaj neboli, když se odcházel jsou tu arény. Nazval bys to takhle? Já, já jsem to. tam viděl i jako hodně fanoušků. Já jsem tam ráky. slyšel spoustu povzdiv, povzbudivých, povzbudivých reakcí spoustu fanoušků mě podrželo fandilo za, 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 za což jim děkuju. A samozřejmě když jsem procházel, tak tam hodně lidí zvalo pořvávalo na mě Pardubice, Pardubice, nevím, jestli vědí, že Kincel z Hradce Králové, ale celá hala tam řvala Pardubice, tak takhle dobře oni znají svého šampiona. A, a, hele, uličko Hamby, já nevím, kdo to napsal, a, nevím, nevím jaké Hamby, já jsem, tam, já jsem tam nechal úplně, úplně všechno, a myslím si, že z hlediska toho, jak, jak jsem na tom byl v prosinci, tak jsem se na ten zápas díky e, svýmu týmu, díky doktorům připravil v tak neuvěřitelné formě, že jsem, že jsem určitě žádnou hambu neudělal a, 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 a jakým jako, a jsem mě rozhodně jako nepřejel, nedominoval, a vyhrál tak, jak vyhrál a, a, a nevím, nevím hmm. jako, co co s tomu říct. Uh, rozumím a hodně se pak řešilo zápas číslo tři je to pro tebe vůbec otázka? Ale tohle, tohle není vůbec něco na, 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 čím, na, na čím já se já se zamýšlím. Mm -hmm. Já ne, já to Uh, tohle, tohle téma vůbec, vůbec nemám v hlavě, uh, jak on se pět let trápil nějakou odvetou s kinslem, jak se mu ležel v žaludku a pět let se na mě připravoval, tohle není rozhodně něco, co, co, co já budu postupovat, uh, když by to nějak v rámci octagonu přišlo a octagon kohokoliv přede mě postaví, tak, to, tak, uh, tak se tomu samozřejmě nevyhnu Já spíš budu víc řešit to, že, uh, že mě touhletou připravou provázely velký zdravotní problémy a neustále v péči, v péči doktorů a že jsem slíbil svojí mámě a vůbec okolí, že... Teď te, jsem to do, chtěl do, říct a zeptat se, jestli to už oprásklo, ale do, máma po tobě chtěla bys už nenastupovat. Do té 84. už, už, už nenastoupím, protože to co, jsem, to, co jsem zažil při tomhle uh, schazování, když jsem za jeden večer dělal 12 kilo a já jsem začínal na 109 kilech, já jsem na tenhle zápas vysazoval 25 kilo a to, co jsem dělal svýmu zdraví, uh, svojí rodině, to už, tím, že jako nikdy nemůžu, tím, že nikdy nemůžu províst a to asi přiblížím až k tomu tématu, co se, co se řešit no, na konci. No, dostane, dostane. Můžu, můžu, jenom nakousnout to, že 84 mě už se, už se, určitě netýká. Chtěl jsem modovat ten titul, zjistil jsem, že prostě už na tom věkově a zdravotně nemám během toho schazování, protože nemůžu jít žádný ovoce, žádnou zeleninu, protože v tom jsou cukry, tak, tak, tak jsem vlastně měl velký potíž, že s imunitou, se štítnou žlázou, tohle to všechno potřebuju teďka rozřešit. Na tom se skvělým panem doktorem Dostálem. To, je, to bylo jediný štěstí, že jsem se k tomuhle panu doktorovi po letech dostal. Ten se stará o Český olympioniky a, a, a tak dále. Kdybych se k panu Dostálovi nedostal a, a, a nebyl u pana Koláře, u pana tak bych ten zápas nikdy nedal. Nikdy nedal. Takže oni mě, oni mě podrželi, teďka, teďka mě doléčej, a dodělám, dodělám to, co mám rozdělaný. A, Pobavíme se o tom na konci. <laughs> ale každopádně, Karlosi, pak se odehrály ještě nějaké věci v tom, že de facto byl Atila, nebo byl, Atila byl vyzván Patrikem, tak co na to říkáš? Hele, to vzal, ale, ale co, co, na to mám říkat, k tomu asi ať se vyjádří Atila Vek. Ten to udělal to, Toho si od ní cením a vážím. A to je přesně to, co kinclu mí nejlíp, uh, parazitovat na něčích úspěších, na něčí slávě. Teďka vytáhne Attilu z důchoděáků a bude se na něm dělat jméno. – Teď si to řekl moc hezky o No, to je taková... Kde byly ty jeho výzvy před, třema, pře, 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 před čtyřma rokama? A ty, ty, ty tam nezazněli. Teď, já to myslím tak, že Mach Muradov udělal kariéru sám za hmm. sebe. Procházka Jirka, skvělý šampion, udělal svoji kariéru. Atila Vek udělal svoji kariéru. Kde se udělal jakoukoliv kariéru, kde byl v Rusku, pohořil, v, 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 v Polsku to taky moc neudělal. Udělal ji tím, že porazil teďka Vémolu, udělal si ji na mě, no a teďka si jí se dál dělat Nátilovi. Je to jenom nátylově se k tomu vyjádřím, mě vůbec nepatří, abych se k tomu vyjadřoval. Ale probojoval se k, k titulému zápasu v KSU. To zase jako musíme snad uznat, ne? Nebo? No, jak tam dopad? Ale A kdo bojoval v KSV o ty? No, tak, tak... Uh, uh, s tvým kamarádem Soldič? Uh, se skvělým zápasníkem mimo ne, jiné. Atela Atila, vybojoval pás v pás Belátoru. A říkám, udělal si tu kariéru sám, nepotřeboval ano, ano. po, po zádech. Fightcast. Uh, a co si řekl? Na reakci Petra knížete. Protože ta byla peprná, zatímco všichni teda to tak najdou do toho Petr, Petr knížě, Co na srdci, co na jazyku, ten to řekl na plnou hubu, co si, co si hodně lidí myslí, je hodně lidí i, i jako z odborných kruhů, já je úplně nechci jmenovat, uh, uh, říkalo takové věci. Stejný, jako říkal třeba kamarád Patrika Kincla, abych to neměl moc říkat, kamarád Patrika Kincla za druhou no, soudu, a, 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 a Kozma, ale ten to říkal uh, ve, ve, veřejně, uh, ve, veřejně ve studiu, když byl ve studiu, no to už se Patrikovi bude těžko otáčet, když prohrává 4-0 na body. A i takový expert jako Kozma si to myslel a těch expertů bylo víc, já nebudu všichni jmenovat, Monster ten se k tomu přiznal veřejně, ale jako bylo víc lidí, kteří mě zavolali a že to, že to viděli tak, no, jak to viděli. Petrovi hledělo hlavně to chování, jako, že ne, ne, úplně zpochybňoval výsledek, ale... Přece hodně výsledek. No dobře, ale, ale on tam zmiňoval, a to ty musíš vědět, že tam byly ty momenty, kdy a uh, Patrik jakoby naslouchal publiku, že se jim nelíbilo, jak, jak ho ty tlačíš na to pletivo a tak. Co říkáš na no, ten průběh zápasu jako takový? To já, jsem, já jsem neviděl, čemu Patrik naslouchal, ale já jsem, já jsem dělal svoji práci, já jsem se nedíval, jaký gesta dělá on k publiku. když, jestli se, jestli se mu nelíbil vývoj toho, uh, toho zápasu a chtěl dělat show, no tak mě měl otočit, měl mě otlačit, měl si držet střed a měl mě vystřílet přesně, ta, přesně tak, jak říkal. Ten zápas uh, mohl tvořit stejně tak jako já. Ten zápas jsem tvořil já. Ano, já jsem ho tvořil nudný, ale, ale já jsem diktoval to tempo a já jsem mu diktoval, co se bude dělat. No, takže to že, to, že dělal gesta na, na, na diváky, Mohl to pro něj udělat atraktivnější. Mohl, ale neměl na to koule, neměl na to srdce. Přesně jak jsem říkal před zápasem. No To už začíná vypadat na, na trojku, ale, <laughs> ne, a, a, ale je to mě ještě jedna věc. Tím, jak se na trojku to nevypadá, protože s skin se nechával několikrát slyšet před zápasem, že bych na ní musel uh, čekat pět let. Já nejsem tak zoufalý jako on, že na někoho budu čekat pět let. Já mám teďka svoje věci jasně nalajnovaný, uh, mám, mám před sebou nějaký plány a se a do nich momentálně ne, nezapadá a prostě, prostě jsem prohrál, jede se, jede se dál. Uh, co on pro tebe teď jako znamená uh, jako člověk? Vůbec nic. Vůbec, vůbec. A nebylo by teda na čase jakoby zakopat ty válečný sekery. Jaký zakopat válečný sekery? Já, já se, já se k, k těm všem důvodům mm. i, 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 jako proč ani nechci okay. ne, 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 nechci vracet kvůli nějakým žalobám, že jsem kvůli němu měl různý nějaký nahlášení, trestní údání a tak dále. Pak se to jako řeši, řeší soudně, takže se mě, mě na to neptej. To není žádná válečná sekera, mě ten člověk prostě nezajímá, já se o něm nechci bavit. Měli jsme mm. nějaký fight. nedokázal jsem ho ukončit, je to moje chyba. A měl bych si za to mluvit svůj manžel se svým týmu, že jsem neudělal něco, co jsem slíbil, a to, a to je tečka, prostě jsem to nedokázal, ale že, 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 že bych se s ním jako chtěl kamarádit nebo, nebo znovu jako rozebírat nějaký zápas trojku, ne, nepotřebuju to. Jestli to, on po mně chce a dobře to zaplatí, tak klidně zítra, pojďme, já jsem, já já, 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 jsem warrior, já jsem, já jsem Ondro, Ondrovi, Ondrovi, říkal, Ondra s říká, můžeme ti nějak pomoct, můžeme ti nějak pomoct. to říkám, jestli, jsem se chtěl zeptat, jestli, se k, je, k Jestli mi chcete nějak pomoct, tak mě nenechávejte, protože máme domluvený zápas, já jdu s vítězem Popek Langer, ně, ně, někdy v říjnu, to je domluvený, mm -hmm. na konci prosince za Tylou. Nenechávejte mě do října se užírat a přežírat, protože to je to, co budu dělat. Já budu mít 20 kg za 14 dní. Jestli mi nedáte motivaci jít dál, makat, zapomenout na to, dejte mi Štvanici. Já, já, já ten, já ten turnaj miluju, je to moje srdeční záležitost. Nechte mě nastoupit na Štvanici, já to přejdu, začnu makat, dejte mě kohokoliv Jestli mi dáte kinsla, na Štvanici dejte mě kinsla. Mluvilo se o Materlovi, dejte mě Materlu. Slažíte mi nějaký. Jak kdyby velký byl ten vysí nejmatadla? Je mi to jedno, já prostě jenom si zápas, já, já chci zápas a nechám to na auto, já si nevybírám, myslím, já si myslím, že nikdo by nemohl říct nic proti tomu, kdyby měli dali takhle skvělýho warriora, jednoho z nejlepších polských, jako je Materla. Mm -hmm. Já nechci, aby lidi si teďka mysleli, že dostanou nějakého slabého zoupaře, dejte mi kohokoliv, ale dejte mi důvod mm -hmm. jít dál, makat dál, nepřežídat se a makat. Ne, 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 uka, uka, neukazovat těm mladým klukům, že prostě Carlos jednou prohraje a, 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 a že to hnedka zabalí a, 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 a že se prostě z toho zhroutí. Takhle věci se někdy stanou a jestli mi opravdu chcete pomoct, tak jedině tak, že mě z toho vytáhnete nějakým cílem, nějakým golem, nějakou motivací, za což chci vlastně Ondrovi s Palem poděkovat, protože byli velice, velice rychlí. Dneska už jsme měli první jednání o tom, že by já na štvanici teoreticky jo? mohl, mohl, být. no, ona už je vlastně ta, skoro vyprodaná. Padly, přesně tak, padly tam, padli ta už, tam už nějaký jména. A konkrétní. Já jsem na všechny řekl, že jo. Já říkám Vondrovi, nic mi neposílej, jenom mi řekni, které jo. A, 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 dejte mi tu šanci. Já bych za ní, jako byl, uh, za ní byl vděčný, že když se mě teďka jako něco nepovedlo, jsem, jsem dole, jak, jak psychicky, a, nebo hlavně, a hlavně, psychicky, tak když do konce roku stihnu červené štvanice, říjen vítěz Popek Langer a v prosinci Atila Vek, tak si myslím, ať to dopadne, jak to dopadne, že ten, že ten rok na to, jak jsem byl zraněný, jak jsem nebyl schopný, nakonec dopadne krásně a skvěle. Takže a tak, takže tohle je můj cíl, tohle je motivace a to je můj gol. Říkáš, že jsi psychicky e, dole, ale já zase musím říct, a teď nevím, jestli to dobře, jako to, ale že já vlastně čekal, že na tom budeš po zápase mnohem hůř, i teda fyzicky, ale i třeba psychicky a přišlo mi, že se s tím dokázali pořádat velmi rychle. Hle, já vím, že to nepustíš z hlavy, ale jakože působíš dál zrka, já, já se, nezlomeně. Já, já se o tomhle jako moc nechci bavit nezlomeně, jako, jako, jako brečet, brečet asi nebudu, ale já nevím, co se sebou. A já se to stydím jako říct. Já, já, to ani jako nemůžu říct, že najednou já bych si měl užívat dětí a doma a já jsem byl zvyklý jako trénovat čtyřikrát denně. Uh, makat v přípravě, něco, měl jsem nějaký gol, vizi. Ty vole, do Holbachu růže a sázím růže po zahradě. Já to na tebe chtěl brásknout. A... <laughs> jako co to se mnou je. <laughs> Já se rýpu v líně, okopávám kytky ty vole, protože nevím, co se sebou. Já, já, já prostě nemám jako nějaký gol, Já mám otevřu, já už tu lednici ani nezavírám, já se žeru 15 kg denně. A sedím doma a okop... to, to, ty ty, lví, ty, ty lví, jedi stejně, ne? <laughs> jo, sedím doma a okopávám záhony a protože se nudím, protože nejezdím do Fitka, tak jezdím do honbachu a kupuju různý kvitka, růže. Lela už chodí a říká, nezbláznil se trochu, my tady vypadáme jak v růžovém království. Říkám, a co mám dělat? Co, co, co mám dělat? No, tak, takže, takže jako úplně, úplně dobře na tom nejsem. Až a až jednou znači... přijdeš ke mně domů, tak, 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 to pochopíš, jak to tam teďka vypadá. No, to vypadá jak šípkový království. <laughs> tak ty si většinou po zápasech doplňoval tu faudu. A teďko teda Floru si <laughs> Tak, nic jsem nic, jsem nevý, nic, nic, nic jsem nevyhrál, tak jsem si za odměnu žádný zvíře koupit koupit nemohl, No tak tak, tak aspoň tak aspoň palmy a, a tak mám tam palmy a kitky a a, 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 a různé růže a mandevily, mám tam asi šest mandevil vysokých a a begony a hovadiny a <laughs> kaktusy a abych to nemusel zalévat. Tak to ale vy si, zrozum, jestli to, a teďko mi to snad odpustí, jo, a jestli to nebude věkem, protože a to už Raymond, který je přece jenom lehce starší než ty, tak ten už tu, tu květinovou období jede dlouho, všude by to květe, tak jestli to nejde. Bude to věkem. Monster ten zase za úplňku po lese a vybírá tam různý zázrační léčivý bylinky a kořinky a, a pak z toho míchá různý čaje a kávy a říká, říká mi, že, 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 ho to léčí a asi ho to léčí, když já nevím, v 55 letech nebo kolik mu je předvádí takovýhle takový, takový léči, jak přidáváš o 10 a... <laughs> Ale ale, ale takhle, no. Ale a jenom, teď trošku ještě to zvážím, protože a uh, já ti hned pak doliju samozřejmě, ale uh, Patrik mimochodem vysvětlal, že nemohl jet svůj styl boje, protože byl zraněný, měl uh, nějak uh, ruku, myslím, zánět a, a pak i uh, se objevali křeče a tak. Nicméně ty si o ničem nemluvil, ani před zápasem, ani teda samozřejmě po něm, ale musím říct, já když jsem tě viděl týden před uh, vážením v tom gymu, tak jsem si všiml jedné věci, že ty máš hodně poraněné ty ruce, že máš od, jakoby stále takový vybrat jak záněty, já mám, já mám, já mám strašně, já, já, jsem se o tom nechtěl bavit, nechci, aby to znělo jako nějaká výmluva, já jsem byl stoprocentně připravený. A i to si říkal, ale já i, i, jsem i do toho zápasu to Já prostě, protože říkám, kvůli tomu schazování té extrémní dietě, extrémnímu zápřehu, mám velký jako imunitní problémy, velký imunitní problémy. Měl jsem problémy s hladinou cukru, mám problémy se štítnou žlázou, tak se nehojím, mám ty rány po operacích zahnísaný a, a jak jsem pořád v gymu a, a, a jak jedeme ty, ty údery, lokty a tak dále, tak to mám celý zakrvácený a zahnísaný a když vám něco jako půl roku hnisa a, jste v infekci a lečíte to antibiotikama, a tomu, tak ta, ta, to, tomu, to tomu, nepřidá. Takže jsem rád, že na chvilku, na chvilku teďka můžu vypadnout a na té štvanici bych chtěl do váhu vejš, protože se aspoň budu moc najíst. Ono, ono, to tělo prostě jenom z těch prášků asi nedokáže fungovat. Já potřebuji, já jsem, já jsem od, vlastně od prosince nebo od, od prvního ledna neměl ani kousek zeleniny, ani kousek ovoce, ničeho takového, kvůli, kvůli sacharidům a kvůli cukrům. Držel jsem to striktně, striktně na na kuřecím, na rybě a, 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 na práškách, abych... A, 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 takže, takže tohle potřebuji dořešit, najít správnou dietu, správný léčebný systém a, a, ty ruce dohojit. No. Uh -huh. Ještě bych rád, aby podle mě tě mnohdy lidi soudějí za ty, jako oni říkají, zveličený výroky a, a, že to pak nedodrží a to... Já bych byl rád, aby lidi docela pochopili, že to, že ty říkáš, že když bys neporazil Kinsla, nemůže být Atila a tak dále a tak dále. To jsou opravdu, to je ta zátěž, kterou ty si na sebe kladeš, abys šel a přes ty všechny komplikace trénoval a cvičil a tak. Chápu to správně, ne? Před já, já, na Mě sebe to vytvářím to... ten tlak, ale já to zároveň myslím vážně. Já na sebe vytvářím ten tlak, protože v tom chci žít, v tom chci být a chtěl jsem být, chtěl jsem nejlepší. A vždycky jsem, říkal, vždycky jsem říkal, že nebudu jeden z těch zápasníků, co občas vyhraje a nevadí, zvedneme se přijde znou pak dvakrát vyhraje, pak zase prohraje, pak vyhraje, prohraje. Tohle já dělat nebudu. Já buď dokážu být na špice, nebo to nechci dělat vůbec. Já to dělám přes 30 let a nepotřebuju nepotřebu se v tom plácat a, a ani nebudu. Proto, pro, proto, jsem, proto jsem udělal rozhodnutí, jaký jsem udělal. Každá jízda jednou končí a tohle byla, tohle byla velká jízda. Poslední zápas, kdy se s tou, touhletou velkou jízdou rozloučím. Chodil jsem do takových extrémů, že, že už prostě horší extrémy nechci zažít a nevím, co víc bych, bych tomu mm -hmm. musel dát. Když jsem se na předávkoval nakopávačem, abych se, abych se probral a já nemohl spolknout, tak, tak, jsem se na něj úplně agresivně otočil. Říkám, zahoď ten telefon. On, proč mu telefon? Já mám nový iPhone. Říkám, zavol ten telefon, myslím to vážně. Jo, oni tam leželi u bazénu a říkám, promiňte, promiňte, já chytám vemolu. Fanoušci posledních pár let jsou to, co mě u toho, u toho zápasení neustále drží. Tože to, že by si už nenastupal v 84. Jsou to uchyláci, kteří si, si, berou tvoje špinavý trik a špinavý trenky furt v tom chodí. Zrovna viděl, že to bylo sousedka a, a, mám dysfunkčnost pravého oka, takže já používám, používám jenom levý oko. Můžeš ukázat, jak bez vypadáš?